Dobrý den, žáci. Dnes si ukážeme dekantaci červeného vína. Dekantace červeného vína se dělá ze dvou důvodů. Za prvé pro vzdušení červeného vína. Červené víno má rádo vzduch. A za druhé pro oddělení usazeniny v červeném víně. Tomu se říká odporně usazenině depot. Pro tento úkon jsme si připravovali tento inventář. Košíček na víno, samozřejmě víno, zvolili jsme rulanské modré, dále potom karafu, tato karafa se nazývá lodní, která se používá na mladší ročníky, na ty starší se používá karafa, které se říká kachna. A dále tady máme dvě skleničky balónového typu, aby to červené víno ještě se do toho dostalo více vzduchu. A degustační skleničku, dále tu máme dva počálky. Jeden počálek používáme na korek a druhý používáme na odpad. Dále potřebujeme sirky, čišnický otvírák a samozřejmě svíčku. Z láhví je potřeba pracovat opatrně, jelikož ve sklepě by měla láhev ležet a nesmíme s ní moc manipulovat, aby sediment jsme v láhvi nerozvířili. Jako první si zapálíme svíčku. Zapalovat bychom měli od hosta. A zase jednou od hosta. Potom si otevřeme víno, samozřejmě přitom používáme čichnický příručník. Nejdřív si nařízneme kapsly, co nejvíce. Se nám dobře oddělovala. Odložíme na počálek, který jsme si připravili. Zavřeme víno. Opatrně, aby jsme z lahví co nejméně otáčeli. Vývrtku dáme přibližně do 3/4, do 3/4. A honce se snažíme otevřít. V finále kruživým pohybem. Po odevření vína očistíme hrdlo příručníkem, aby nám tam nezůstaly žádná vlákna z příručníku, tak ještě očistíme korkem. Potom k korku přihodíme a zhodnotíme kvalitu vína a příručníkem oddělíme korek vínáku, dáme na počálek. A dáme hostovi k posouzení. Dáváme hostovi, který víno objednal. Poklesení vůně vína z korku hostem si nalijeme do degustační skleničky vína. A tichem a zrakem zhodnotíme obrousku barvu a vůni vína. Poté, když shledáme, že je vše v pořádku, zavíníme skleničky.
Děláme to z toho důvodu, kdyby tam zbyl nějaký jemný prach, tak aby jsme ho tímto způsobem odstranili a na závěr nalijeme do karafy. Tak, to samé uděláme s karafou. Ten obsah přilijeme zpátky do degustační skleničky. A následně chutáme víno. Sléze přistoupíme k samotné dekantaci vína. Opatrně vyjmeme láhev z košíku, aby jsme co nejméně rozvířili ten kál. Hrdlo by mělo být nad svíčkou, kde nejlépe vlastně uvidíme, pokud jsou tam nějaké nežádoucí věci. Karafu a opatrně přelíváme karafy a sledujeme láhve. Jednou zkontrolujeme v karafě, jestli nemáme nad svíčkou nějaké usazeniny. Usazeninám se odborně říká depo. Dáme degustovat ještě víno objednávajícímu hostovi. Pokud nám host řekne, že víno je v pořádku, nalívám druhému hostovi. Do sklenice nalíváme asi 1/3 obsahu skleničky. A doliváme objednávajícímu hostovi. Ručníkem otíráme hrdlo karafy. Víno poté dáme na stůl a samozřejmě košíček s prázdnou lahví, aby si host po případě mohl zjistit údaj o víně. Na závěr uhasíme svíčku, kterou jsme použili, svíčku, plamen svíčky. Jsme si, žáci, pro vás připravili kontrolní otázky. Za prvé, z jakého důvodu děláme dekantaci vína? Za druhé, co znamená slovo depo? A za třetí, z jakého důvodu dáváme před objednávajícího hosta očálek s korkem od vína?